Ok, takže čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu z F1 2021 My Teamu. Je to už docela dlouhá doba, co jsem to nenatáčel. A koukneme se na to teda. Co tady máme? Moc vývojových bodů nemáme. Nemáme od každého něco. Já na tom motor. Energy store bude asi potřeba vyměnit. Takže tam máme asi rovnou takhle. Možná. Ještě kontrolní elektronika, to ještě tu chvilku vydrží. To ještě jeden závod vydrží. Aktivity, no nemůžeme moc dělat teda aktivit. Takže buď zlepšíme fokus u Aitkena, ale bude nás to stát 5000. Nebo dostanu 100 acclaimů. Nebo zvýšíme morálku durability, ale bude nás to stát 5000. A nebo týmová sláva a 5000. Dal bych tohle. Tak, jinak nám vyprší kontrakt Aitkenovi 70 dní. To ještě pár závodů. Tady je jezdci, který bychom mohli si pořídit. Co? Chtěl by to nějakýho jakože, který už má nějaký zkušenosti. A zároveň není nějak úplně jako moc jako starý, aby za chvilku takhle neodešel, no, takže Kimi ten Carlos Sainz, ten by mohl, ten by se hodil. Tyjo, to by nebyla vůbec špatná volba, Sainz. Sainz by nebyla špatná volba z Ferrari. No, tak, ale to se uvidí až pak. Jasné. Dobrý, no. Takže asi to posuneme. Všechno vyšlo perfektně. Nice. Tak jo, můžeme na to rovnou skočit. Ty jo, no co to z deště? Valda bude celá zapršená, ale zase závod bude v pohodě. No, tak to bude sranda. A v trénincích ve všech prší, takže pojedeme asi quick practice. Jo, dáme quick practice. Nice, 90. Tak tady se nikam neposouváme, jenom jsme dostali docela dost acclaimů. A dost vývojových bodů. Aj, máme problémek. Tebe vyměním? Tebe vyměním? Jste na pohodku? Vy jste na pohodku. Tak jo. Jdeme na kvalifikaci. No, takže. No, to bude sranda teda. Že asi máme postup do Q2, jakože je hodně zaručený.
Jo, takhle budu se propadat, ale se nebudu ještě, aby to... by mě to nějak ohrozilo. Oj, no, tak se budu propadat, aby mě to ohrozilo. Ty vole. Aha. Problém. Jo, super. No dobře, tak to jsem paneček. Nice. Tak co je to další? Shadow. Tak uvidíme. Tofa. To nejsem já, to je Ricardo, nebo kdo to je. No. Tak kuka. Nice. Čtvrtý míst. OK. Dobře. Dejme tomu. Jitka ne. Před restartem si byl 15. Prostě šli jako 21. kurva. To roztočíme. Okay. Dobrý, stačí. Skoro. Takhle a jdeme se koukat na, na koho se koukneme. Třeba Fernando.
Tak začíná své kolo. První zatáčka čistá. Třetí zatáčka, no, mohl by jít možná trošku později. No, já nejsem dobrý v komentování ostatních jezdců. Tak jo, kolikrát jsme. Doufám, že nejsme v Q3, protože to by byl halus. Uf, dobrý, první vyřazený. Tak jsme v nejlepší pozici. Jsme akorát v pozici na nějaký pěkný bodíky. To teda. Počasí nebylo ideální v kvalifikaci, co si o tom myslíš? Na této levelu musíš být schopný zajet ve všech podmínkách, nebo kdo dokáže předpovědět počasí. I ten meteorolog to dá špatně. No, takhle. Bylo to pro tebe skvělá kvalifikace, budeš, přeneseš to momentum do závodu. To je ten plán. Koukejte se na mě zítra a uvidíte něco speciálního. Máme skvělou strategii, anebo auto je fantastický na tady té trati. Jo, to je. Takhle, pochválíme tým. Co? Vypadá to, že jste hodně investovali do součástek. Tak pochválíme šasí. Docela dost claimu. Až najítka na ten dom se nedostal teda. Že se mu taky moc nepovedla kvalifikace. No, jak jsme na tom vůbec výkonnostně s porovnáním s ostatníma týmama? Porovnání s ostatníma týmama? Myslím, že jsme na tom docela dobře. Nevím, proč Aitken takhle kazí. Čtvrtý nejhorší tým, to není tak hrozný. Celá velký pokrok. A dotáhli jsme se za Alpín. No, každopádně chtěl bych. Takhle a zvýšit obtížnost. Nice. Jasný. Okay, dobré. V šampionátu vedl Lewis Hamilton před Maxem Verstappenem, ok. Pak tam Bottas na třetím místě, Perez, Ricardo, Norris, Sainz, Alonso, Stroll, Vettel, Leclerc, Gasly, Ocon. Já mám jeden bod.
poslední z bodovaných, potom je tam Tsunoda, Russell, Raikkonen, Mazepin, Giovinazzi, Aitken, Schumacher a Latifi bez bodu. No. Tak jdem. Ojo se na to. This is it then, race day in Spielberg for this year's Austrian Grand Prix. Not long to go before our drivers hurtle off the line and into the first turn. The Niki Lauda Curve, as it was renamed in 2019, in memory of one of Formula One's most beloved figures. The Spielberg circuit then is situated 700 meters above sea level, with just 10 corners making up one of the shortest laps of the season. One time around here is a distance of 2.6 miles, with the best overtaking chances into turn one or the tight uphill turn three. It's race day yet again, and joining me for a chat, Anthony Davidson. Ant, our racers are certainly in for a rough day today. What will you be watching for as they go down into turn one? Well, the start of the race is always one of the most nerve-wracking parts. You have to hope that everyone is able to get off to a clean start, and this is possibly the trickiest part of the entire race. So many drivers in such a small space, and finding your braking point into turn one as well. It's a testament to the driver's skill that there aren't more incidents. Let's run you through the driver grid order for today's exciting race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he starts from pole position, and Lewis Hamilton completes the front row. Moving on to the rest of the grid, we have Perez, Leclerc, Lando Norris, and Ricciardo. Gasly, Fernando Alonso, the owner driver, and Valtteri Bottas. They've taken a grid penalty. Vettel, Sainz, Lance Stroll and Raikkonen, Tsunoda, Latifi, Esteban Ocon. They'll be starting further back after an earlier grid penalty. And Antonio Giovinazzi, Aitken, Russell, Mick Schumacher and Nikita Mazepin. Which of these talented drivers will come out on top today? Tak. Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down. Jasné, Jeffe. Takže červený, žlutý by to mělo, jo, zvládnout. A tak, když už, tak tam dáme žlutý, červený. A ještě... Aha, já nemám personalizovanou strategii, protože jsem nejel praktis, jasné. Chápu, chápu, proč mám tolik paliva. Třeba o půlko, ale navíc tam dáme. Takhle. Já jsem devátý? Já jsem se ani nevšiml, teda. Takže se startujeme z devátýho místa po penalizacích. Teplotka. Teplotka na pohodu. Radar is clear. Weather is looking good for now. Tak jo, jede se na to. Tady ten závod by nám teoreticky mohl přinést hromádku bodů.
lights. The start sequence will begin as soon as the grid has formed. Be ready with the clutch. Čtyři červená světla, pět červených světel a právě zasla a vyrážíme do velké ceny Rakouska za knedlíkama F1 tým. Tyjo, mám tady skvělý start. Ok, tak dobře. Takže má třeba na sebe, to musím střihnout. Tak, jeď, tyjo, to je sperma. Tam jsou bok po boku Ricardo s Alonzem. Zkusím toho benefitovat, ale... ne moc. Asi z toho moc neprofituju. Wow, tady obrovský dive bomb. Žlutý vlajky. Pojď, Daniel, pojď, pojď sem. Oh, shit. Sorry. Trošičku jsem tam udělal na rese, no. Sorry, Daniel. Bylo trošičku zlobivý. Jojoj. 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 Jsem trošičku pokazil. Jeden. Ty vole. Neumí brzdit to auto. Sakra. Nevím, jestli má cenu s ním bojovat. Takže nedám mu to zadarmo, ale... Takže zároveň... Nebudu ho asi nějak jako tak moc defendovat. Jsme přece jenom na začátku závodu. Jeďci se můžou vyvinout jak tokoliv. Zase si tady smlasknu. Tak pojď, po vnějšku. Oh. Perfektní. A ho ještě udržíme za sebou chvilku. Pošleš, nemáš kam. Okay, gap ahead is 6.
6.1 seconds. Tak si jeď. Mám ještě DRS-ku, nice. Šel bych se od nich trošičku odlepit. Že těma bojema se tady strašně zpomalujeme. Tam jsou tři vedle sebe. OK. No. Chtěl bych se teda od nich jako trošičku odlepit, no.
Někde v boxech, nice. Ejda, až jsem z toho probrzdil. Tam byly vedle sebe. A Bottas na to jede. Bottas nějaký agresivní. Furt tam je. Ty seš blbej! Nechápu. Boxy. Hamilton aspoň v boxech teda, minimálně. Minimálně on je v boxech. Je to nějak brzo? Možná byl v nějaký kolizi. Gap to teammate behind is 6.3 seconds. Dobře, tohle nebylo dobrý. Před náma Norris 16 sekund. Co oni mají za gumy teda, že tím pádem musí mít pár mega sežvíkaný. A ještě nejedou do boxu. Myslím, že ale v příštím kole by měli.
Ricardo, nejrychlejší kolo. No jo, před náma se pituje. Jedou všichni, ne, nejedou. Perez nejede. A za mnou se taky pituje, nice. To se nedojedu, že? No, Verstappena určitě ne. Jack v boxech. Hamilton za mnou, ok. Jej. Hamilton přede mnou. A dostal jsem penalizaci, takže to budu muset to flashbacknout. Jinak bych to flashbackoval. Dobře, Hamilton se přede mě stejně dostane. Tak bude však Bottas. Tady jsem se trošičku neoprávněně olek toho, že mi to ujelo. Au! Ty vole. Ne, musíme mít co nejvíc času. To je tak, když nekoukáš na cestu. Tak Hamilton, jeď. Try to stay with him, he might make a mistake. He could still regain the position. Jdu tu tady. Posílá ty kamikaze, jo. We're approaching the pit window. You'll be on the song. Jasné. Au. Thank you.
issue with our engine. The issue seems to be fixed, but we will keep monitoring it our end. So bad. We're leading our teammate by 21.9 seconds. There's been an incident on track, but officials aren't looking to push for a safety car right now. Just be careful. Bella. La madre. Tengo un meu so pedo, Giovanni. Pajolka, pať, pajolka. Co mi povedlo? Dělejte rychle. Co mi nepovedlo? Nevyšlo. Dále mi to nejde. Mi to nejde, sakra. Všichni připravili, tak ne. To šlo. Jo, ty vole. Ježiši, tf. Tak, Team Orders. Jeďka na sam rychlejší uhníme. Co jste?
zase jinak poletíš, tak. Check your MFD for a new strategy. To se pomůže. Prdele. Nevím, proč mi to se změní strategii. Jsem tam něco posral. Co je? Nebudu už pětovat, vtf. Musíme pushovat a pushovat a pushovat. Nepojedeš prostě přede mě. Tf, co to myslíš? Že já tě pustím přede mě, když já jsem na poslední budovaný příčce? Co to jako? Tak asi jako ne, hej. To je hezký, že na mě nabírá, ale... Jen tak měla se napřed jede. Ty šme, gumy už, maj. Ty nejlepší léta za sebou. Jako ještě se s tím bojovat dá. To jakože odešlo docela rychle ty gumy, no, po pěti kolech. Ještě s nima musím vyjet 11 kol, což není úplně nejlepší. Já jim věřím holkám, že to zvládnou. Slatify končí. Caution, caution. Nemůžeš mu přelížet. Jde. Nesmíš mě předjíždět, bo tefe, co děláš? Au.
Bojujte spolu, hoši. Bojujte. Nice. Tak to nevyšlo. Gasly, co to děláš? To se snad dělá prdel, nebo Ricardo, ty vole. Tam se neutočí, Daniele. Šujel ten Gasly, ty vole, jak může jít takhle rychle. Jak může být takhle rychlej, když mi ujíždí o 2 vteřiny na kole nebo co kurma.
seconds. Jak tam to jajíčko je tak rychlý, prostě nechápu. Sonada, co kurva děláš? Do píči. Nic moc, špatný, velký špatný. Ne, prostě. Tohle nebyl dobrý závod. Nejsem vůbec šťastný. Well, I honestly feel it was down to the driver and car today. I mean, we can talk driver skill all day, but if you don't have a solid team to back that, you're never going to get anywhere. When you hit that sweet spot of having both an excellent driver and an incredible car, that's when you see results like those we witnessed today. Red Bull put up an outstanding fight for the front position today, and it's great to see it paid off for them. They do so much for the sport that you can't help but be delighted by today's race win. The results our points leader wanted, but it certainly makes things interesting going forward. So, Anthony Davidson, who would you rank as your driver of the day? It's got to be Valtteri Bottas, a commanding performance that I think had the audience's eyes glued to him for the majority of the race. It's time to check out the constructors' standings. It was a tough race for our championship leaders who lose ground at the top of the table. I'm equal parts exhausted and elated with this weekend of Formula One. Be sure to join us for the next one. No, takže
V poháru jestli se moc nezměnilo, jenom Stroll se propad, Leclerc se vyšvihnul nahoru, Bottas se propad a Perez se vyšvihnul nahoru. A v poháru konstruktérů se nic nezměnilo. Je to Mercedes, Red Bull, McLaren, Ferrari, Aston Martin, Alpine, Alfa Tauri, My, Williams, Alfa Romeo a Haas. Jo. Nejsem šťastný, nejsem ani trošku šťastný. Ale natočím vám nějaký triple a pak se zase vozvu. OK, takže nějaký replay je natočený, bohužel hra mi spadla, takže jsem to musel jít celý znova. Takže je možný, že to bude nějak zpřeházený. A že to nebude úplně přesně jako to bylo na konci závodu. Každopádně já jsem byl na 12. místě, takže já jsem nějak jako úplně nezměnil to místo. Tak jo, takže jdeme do menu. That was an exciting race from our perspective. Let's have yours. You really looked in control of your car out there. Your team must be thrilled. Hodně se vypadal, že to auto máš pod kontrolou. Tvůj tým musí být nadšený. A já jsem nadšený s jejich podporou při závodě. It was more like Dodgems than Formula One today, wasn't it? Bylo to spíše jak Dodgems. To nevím úplně, co znamená, tady budete mít překlad. Než Formule 1. Nebylo to? Nešel bych daleko, ale musím vzít nějaký věci trošičku lehčejc v budoucnosti. Tady to byly spíš přátelský ťukance. A máte pravdu, bylo to spíš jako fairground, to taky nevím co je. Se všema tady těma klaunama. Tak. Dáme. To byly jenom přátelský ťukance. Appreciate your time. Rivalitu s Kimim už jsem vyrovnal. Zůstávám na pátým. Aitken je už na půlce sedmýho a tým jde na devátý level. Máme peníze od sponzorů. Tak jo. Zajímalo by mě, kde je konší Aitkenovi smlouva. Jsou tak dva závody, no. Takže zainvestujeme do R&Dčka. Tam nějaký. Můžeme tam dát, to je ten upgrade, ten je velký. Co to bude do Belgie. Tady se nám odemknul upgrade. Dáme tam třeba tady ten upgradeík. A tak nemůžu. Vytvářím, tady už taky vytvářím. Tak a tady můžu teda investovat do šasí, tak investujeme do šasí. Tak. A je to. Přetočíme to. Ne, to prkínka. Any redevelopments will need to be ordered from the R&D screen. Kolik to stojí? 280. Už na to mám, ale
Ale na to je to, ale na to je to. To už nestihnu do Anglie. No, to nevadí. A jep. Ty vole, já jsem zapomněl dát aktivity. Já jsem blbec. Ty vole. No, dobře, no. Každopádně tohle by bylo pro dnešní díl všechno. Pokud se vám líbil, dejte like, odběr, sdílejte, všechno znáte. A já se na vás budu zase příště. Tak zatím čus.